školní den a všichni víme, že je to významný den, tak zde máme i velmi významného hosta. Dovolte mi zde uvítat paní Livii Klausovou, manželku prezidenta České republiky. Dobrý den. Zároveň vítám pana Jiřího Prokupka, starostu městy Sedavle. Dovolte mi pár krátkých slov úvodem. Každý školní rok je něčím trochu jiný, něčím trošku nový. Ten náš nový školní rok je pro některé z našich žáčků úplně tím prvním rokem. Zdravíme všechny prvňáčky, první A i první B, rodiče. Naši zkušení žáci budou mít nové předměty, nové učebnice, nové pomůcky. Někdo z vás se dočká nově úpravy lekcí. A doufám, že spousta z vás bude mít mnoho nových zážitků, nových kamarádů a že se toho také mnoho nového naučíte. Budu ráda, když se vám nový školní rok povede a když se budete pamatovat, že když paní ředitel tam mluví, tak jsme potichu, že jo? To bych byla moc ráda. Doufám, že jste to třeba nezapomněli. Takže ať se náš školní rok povede a ať chodíte na naší školy rádi. Dobrý den, vážená paní Klausová. Jsem velmi rád, že se dnes můžeme seznámit, jak já, tak všichni děti i občané Davle s vámi a chtěl bych vás tady přivítat jako starosta městy Sedavle. Jste zde oficiálně jako první dáma naší republiky, je vlastně oficiálně poprvé, kdy první dáma v Davli je. Trošku historii, Davle leží na souzu pořádné Potavou a váže se historicky ke kláštu Kutovskému, který byl v roce čtvrtáky, co ruší, i pátáci někteří, potom mi řeknete ty jména. Vážený pane starosto, vážená paní ředitelko, vážení a milí učitelé, převážně učitelky, vážení rodiče a prarodiče a milí žáci. Já jsem chtěla vám velmi poděkovat za krásné pozvání k vám do školy. Jsem ráda, že jsem tady s vámi a vás všechny, kteří jste se shromáždili při zahájení nového školního roku, bych ráda pozdravila. Začátek školy je pro mnoho z nás každoročně velkým mezníkem, protože odděluje tu volnost, krásu prázdnin, kterou vy děti prožíváte a najednou jsou tu povinnosti. A do všech rodin, kde jsou děti, které navštěvují školu, přináší první den nového školního roku opět řád. Řád pravidelnosti a povinností, ale přináší také mnoho pěkných chvil, které strávíte i ve škole se svými spolužáky a učiteli. Máte
Dnešní den je pro nás, pro prvňáčky, pro vás, kteří jste dneska, jdete dneska do školy poprvé. Máte určitě nové fáty a tam máte všechno, co vám nebude školu. Všechno bude určitě na okolí. Také jsem se dozvěděla, když jsem se zpěšila, že vám bude ovoce, já doufám, že všichni se do školy těšíte. I ty zlobilové, to pojďte teď. A že budete do školy chodit rádi. Já jsem se do školy těšila a chodila jsem do ní ráda. Takže přeji vám, žáčku, abyste do školy rádi chodili. Vám, vážené paní učitelky a učitele, přeji hodně energie a chuti učit vaše žáky. A vám, milí rodiče a prarodiče, přeji hodně lásky a pochopení pro vaše děti a vnoučata. A to i tehdy, když není všechno podle vašich představ. Přeji vám všem krásný školní nový rok. A nyní bych ráda, jak vám, tak vám všem, zejména žákům, představila naše davalské učitele. Někteří z nich jsou zde noví, někteří z nich jsou zde už léta a jsem zde ráda. V každém případě je to ustavení kolektiv našich pedagogických pracovníků, kteří jsou skvělí a že budeme vzájemně spokojení. Začnu tady u paní učitelky Kristinové, která má starostí praktickou třídu. Pokračuji dál, paní učitelka magistra Jitka Žalunková má na starosti 1A. Vedení paní učitelka Lenka Suska, která se bude starat o 1B. Paní učitelka magistra Jana Štěchová, 2A. Vedení paní učitelka Milena Lišková, 2B. Zde vítám další náš nový pedagogický přírůstek, paní učitelka magistra Anka Procházková, ke třetí třídě. Vedení další naše nová posila, paní magistra Anka Procházková, magistra Jana Bouštová, paní magistra Monika Kulová-Skotanová, třídní učitelka sedmáků, také naše učitelka paní učitelka Marcela Denková, třídní učitelka osmáků, paní učitelka magistra Thank you.